Vážení sousedé, máme za sebou dubnové zastupitelstvo městské části Královo pole. A co se na něm odehrálo? To nejdůležitější je, že konečně zastupitelé mohli hlasovat elektronicky na novém hlasovacím zařízení a také v zápisech zastupitelstva bude už uvedeno, jak který zastupitel u kterého bodu hlasoval. Za toto jsme bojovali dvě volební období jako Pirátská strana a konečně se podařilo a je to další prvek transparentnosti, který pomůže radnici vykročit do 21. století. Další bod, který byl předložen, bylo hlasování o podpoře výstavby fotbalového stadionu v lokalitě za Lužánkami. Bohužel tento bod nebyl přijat, tudíž zastupitelstvo nepodporuje výstavbu nového fotbalového stadionu na tradičním místě za Lužánkami. My jako Piráti jsme pro tento bod samozřejmě hlasovali a podporujeme ho. Bohužel současná koalice ODS a ANO zřejmě ví, že koalice na Velkém Brně má s touto lokalitou jiné plány a taky nechce stát v cestě.